Nějaký nápad. To by to bylo slyšet. Na 4 lídlo. Víš, že znamená, kolik si naučil za sebe. Mastery kartu, když tak. Jo. A tu kartu mi taky budou muset účtovat. Jako hele, už za tu košili a bršou si něco budou skýt, ale ten zbytek jako nevím. Podle mě váhou a hovězí maso budou totiž. Ty jsi celý celé. Já vím, právě proto. Ale to si taky ten... Hodí hubu na kostách. Hodí hubu. Martě, nechci to vylít. A jestli máme tam... Mě budou si to prohledat, vole. Já nevylezu. Píše mi. Ale bychom tam dát ten ten. Dáme do času. To jsme nevěděli. Jak už na tom internetu. Kolik nás se Lukášovi, že přijdem? No, kolik je? Já jim, já to na internetu nemám čas. Já se kouknu. Já nás poslouchám. Nahrál ty. Tady já. Potřebujeme platit. Budeme platit. Ničkou teď. Povídání. Toho pána necháte venku. Jo. Ano. 24. Sám si, že pojedu do crowdfundingu. Mám trochu postiž, že... Jak je dobré. Počkej, stůj, dáme jiný záběr. Jeď. No, F1. Teda auto. Také kolo. Ty jsi natáčel.